stretching. To slovo dobře znám, ale že by ho úplně miloval, to se říct nedá. Odborná literatura říká, že stretching rovná se protahování. Tak se protahuju. Ale podívejme se. Mirka Knapková, tebe znám z televize, skoro stejně tak slavná jako já. Ahoj. Ahoj. Tak ty na rozdíl ode mě asi stretchingem žiješ, veď každý den. No tak to bych úplně netvrdila, ale pokud chceš mít dobrý výsledky, tak stretching nesmíš vynechat. Chci být dobrý. Mimochodem, podívej, tady se píše, že stretching je napětí, napínání, roztahování, natahování, rozpínání, takže klasická středověká mučírna, viď? No, u stretchingu zase tak o mučení nejde. To spíš jako to tělo připraví na zvýšenou zátěž, pokud ho děláš před tréninkem, ale po tréninku, kdy jsou svaly stažený, tak zase naopak ti pomáhá, aby tělo bylo znovu flexibilní. No a jak stračuje profík? Ukážeš nám to? Tak určitě. Nikdy nezačínej stretching bez lehké rozcvičky, třeba uděláš si pár dřepů, pár výskoků, nebo můžeš zakroužit rukama. No tak to je jednoduchý, a co dál? No teď můžeme začít stretchovat. No, tak začneme. Tak já většinou začínám od hlavy a postupuji dolů k nohám. Tak si protáhneme prvně trapézový sval. Chytneme se za hlavu, tlačíme hlavu a rameno. Tady tohle by mělo jít dolů k zemi. A teďka už bys to měl cítit. To cítím. Trošku víc. Strany vyměníme. Většinou všechno dělej pomalu, lehkým tahem. A strany můžeme vyměnit dvakrát, třikrát. A pak jdeš asi od hlavy směrem dolů. Můžeš nám ukázat něco na nohy třeba? Tak teďka si protáhneme bedrokyčelní sval. Sklekneme. Noha by měla být pravý úhel ze zemí. Narovnáme se. A lehce se zakloníme. Cítíš, jak to táhne? Cítím, jak to táhne tady vepředu. Tak to je správně. Teďka vyměníme. Můžeš klidně vymění strany dvakrát, třikrát, to vůbec nevadí. Měl bys vydržet třeba 10 vteřin až. 10 vteřin, jo? Jo. Takhle, Mirko, já mívám velký problém s lýtkem. Je něco na lýtkový sval? No, určitě. Takhle, skrčíme. Patu musíš mít na zemi. Ano. A jdeš do mírného předklonu. Opřeš se rukama přední stehno. A určitě už taky cítíš. Cítím, ale vždycky mi to přišlo jako velká nuda a dneska mě to, člověče, s tebou strašně baví. Tak to jsem ráda. A když budeš strčovat každý den pravidelně, tak tě třeba přestanou bolet i tvoje záda, co tě pořád bolí. Já sedám na stretching snad denně, protože ty záda to se nedá vydržet. Tak uvidíš, ale hlavně to nepřeháněj. Tak díky. Tak ahoj. Prej nikam nespěchej. To Boltovi před startem asi nikdo neradí, co? Tak přátelé, jdeme na to. Ať žije stretching.